Strana 59, cvičení 2. Vyřešte úkoly dle zadání. Pokud jste bedlivě sledovali video k předešlému šedému rámečku, tak si myslím, že to zvládnete. Takže přerušte si video, vypočítejte, přečtete a vypočítejte. No až to budete mít vypočítáno, tak se vraťte. No a všechno si pěkně porovnáme ta naše řešení. Tak se dejte do práce. Tak, a jste zpátky a pustíme se do porovnávání řešení. Na obrázku jsou znázorněny zelený rovnostraný trojuhelník, žlutý čtverec, modrý čtverec a červený čtverec. Obvod červeného čtverce je 8 cm obsah žlutého čtverce je 64 cm čtverečných. Tak to si tady do toho zaznamenám. Obvod, jo, takže tady k tomuto dovnitř by se mi to nevešlo, o rovná se 8 cm a teďka obsah žlutého čtverce, takže tady S rovná se 64 cm centimetrů čtverečných. Tak, co jste dělali? V úloze A vypočítejte obvod zeleného trojúhelníku a obsah modrého čtverce. Obvod tohoto trojúhelníku. Abych mohl vypočítat obvod musím znát délku strany a tady vidím, že délka strany toho trojuhelníku je shodná s délkou strany žlutého čtverce. Takže když já z toho obsahu vypočítám délku strany, tak budu vědět délku strany trojuhelníku a já ještě vím, že ten trojuhelník je rovnostranný, má tedy tři stejně dlouhé strany, tak mi to bude stačit. Tak, obsah toho čtverce rovná se 64 cm čtverečných, obsah čtverce násobíme sousední strany, které jsou stejné, a krát a, 64 cm čtverečních. Tak, které číslo, když vynásobíme samou sebou, dostávám 64. 8x8. Hmm, 8. 8 cm krát 8 cm. Tak, a z toho vím, že A rovná se 8 cm. Takže tady si můžu napsat, že to je 8 cm, a přistoupím k obvodu toho Trojúhelníku, a to jsou tři strany po 8, 3 x 8 cm, takže obvod toho trojúhelníku rovná se 24 cm. Tak to docela šlo. Tohle. A teďka to máme obvod zeleného trojúhelníku a ještě obsah modrého čtverce. No, obsah modrého čtverce u něj nevím, No, tak já vím vlastně, co vím. Tady vím 8, to je takhle ta strana. Tady z toho obvodu bych mohl vypočítat tuhle stranu, takže od té žluté strany, když bych odečetl červenou stranu, tak bych dostal stranu toho modrého čtverce a potom bych mohl ten obsah vypočítat. Tak dobře, takže začneme. T tam obvod toho malého červeného čtverečku rovná se 8 cm, obvod čtverce rovná se 4x. A tak do toho dosadíme 8 cm rovná se 4x. A čili A rovná se 8 cm děleno 4 a rovná se a rovná se 2 cm. Tak, tohle to je. No, ti ti dí. 2, takže 8 bez 2 rovná se 6. Takže strana toho modrého čtverce je 6 cm. A já mám vypočítat obsah rovná se a krát a obsah rovná se 6 cm krát 6 cm Obsah rovná se 36 cm čtverečních. Tak, tady je jeden výsledek, 24 cm, druhý 36 cm. Jak jste na tom? Tak, 24, 36, výborně. Tak, no a jak jste si poradili s B? -čkem? Vypočítejte obvod celého mnohouhelníku. Jak se na to podíváme? trošku si to zmenšíme. Takže s těmihle stranami problém jenom tady s touhletou krátkou stranou. A to jste vypočítali jako 6 cm minus 2 cm a víte, že to jsou 4 cm. Takže potom jste už znali všechny strany, sečetli jste to a vyšlo vám 52 cm. Skvělé, skvělé. Opět nádherná úloha na použití matematických vědomostí.